Dobrý večer, dámy a pánové, já vás vítám u halloweenského dílu. Vím, že jsme tady dlouho nebyli, strašně moc se omlouvám, že jsme vynechali, ale návraty nás prostě zatížily na maximum, tudíž jsme na Medzone Plus neměli čas, ale začíná zima, takže se mu povinujeme zase o trochu víc. A dneska, tím, že máme tak hezký večer, halloweenský večer, tak mě napadlo, že bychom mohli zkusit Phasmu, protože ta se vám líbila úplně nejvíc, takže zahrajeme si dneska Phasmu, přátelé, v plný sestavě, zahrajeme si na náš tým, medzouňácký tým prostě a vyřešíme, co se tam stalo. Takže užijte si dnešní video, nezapomeňte dát like na tohle video, nějaký komentář a nezapomeňte dát odběr na tenhle kanál i na Medzone a samozřejmě se podívejte na náš Instagram, protože tam je většina věcí daleko dřív, než kdekoliv jinde, takže doražte na Instagram, pokud jste pravý fans. A už to nebudu dál protahovat kecám, ta huba mi mele, jdeme si prostě zahrát a jdeme se bát. Tohle je Medzonovský studio, přátelé, tohle je, je to Matěj, nelekejte se, ale je to Matěj. Kdybys viděl, jak vypadáš u mě, ještě se nám to nenačetlo, takže nevypadá jak Matěj, ale tady, takhle vypadá Matěj, to je on, znáte ho. A tady je Motomoto. Jo, tak. A tohle je Dan, no, a ten vypadá jako Matěj. Jidro! Pomoc, to bylo do ucha. Ahoj, ty, hej, jděte do hajzlu, co to je za tým tady, jedete snad vyšetřit Brooklyn nebo co? Jo. Přijedeme do jednoho domu, něco se tam... Máme jeden spirit box, teploměr, UV baterku, videokameru, to bude sranda. Já jsem připraven! Já taky, kapitáne! Připraven! A víte co, aby to bylo zajímavější tohle video? Tak tenhle tým povede Matěj. Ne, my jenom posloucháme tvý úkoly, ty jako se šéf prostě. Jdeme na to, přátelé, naše první zastávka, Sunny Meadows. Ahoj kluci, podívejte, tady už máme kamery. Počkej, tuhle mapu neznám. Dejte mi jednu baterku. Hej, tady je i tahle zelená věc už, podívej. O, dotky. Čiš, to je hustý tohle. Jo no, houska, čus, vole, co tady klečíš, vole. Co to je tohle? Tak si nebudu, to je EMFko, to je něco jak K2. Aha. Já jsem vzal takovej deníček a spirit box. Hej, tady není nic vidět. Joši, já nevidím vůbec nic, tady je fakt maší leda. Jo, já na ní vidím. Tak hele, jdeme se podívat po pojistkách. Co to bylo? Ahoj. Spál, pochválen buď Ježíš Kristus. Asi bysme měli najít tu místnost, co? Jdeme. Hydro. Tady je za... Jo. Bylo zamčeno, veď? Jo, no. Teď jsem si šel ráno. Hej, to je creepy, teď víc jak nic nevidíš, mi přijde. Slyším kroky, tyjo, jak kdyby někdo běhal po chodbě. Hele, jdeme dál, ono nás tou poutá, určitě čím. Ale teda je vidět blbě, my potřebujeme ty lepší baterky, fakt. Slyšeli jste to? To jsem rozsvítil já. Kde to bylo? Já mě tady začal random zvonit budík třeba. Je tady teplota jiná, vydržte. Já to nepřebijem, jo? Ono, když se toho moc rozsvítí, tak víte, co se stane. Ale teplota tady je v pohodě, no. Je tady někdo s námi v této místnosti? Nemusíš se nás bát, pokud tady s námi si stačí nám dát nějaké znamení nebo si promluvit skrze screenbox se mnou. Tady je teplota trošku větší, jo? Tady jsou nějaký ty... Od vyčištění, že? No, jsme placený od hodiny, vole. Otevři to! Tady je krev, vole! Jdeš tam. Proč je tady Oho? Proč je tu všude krev? Kolik tu zabili lidí, sakra? Myslíte, že to bude nahoře, jdem nahoru? Dobrý večer, je tady někdo s námi, pokud ano, mohl by přijít sem komunikovat s náma. Je tady někdo? Máte jemevko? Teď jsem něco slyšel. Tak jo. Zašeptání. Jo, tak ví... Jo. Je tady někdo s náma? S náma skrz ten spirit box. Nemáme žádný zlý úmysly, prostě s náma jenom popovídat.
Máte někdo K2 nebo něco? Nemáme, máme tady jemnosti. Proč máme tak starý přístroje, ten teploměr je úplně hovnu. No tohle máme za. Je tady někdo s náma, pokud ano, mohl bys přijít ke mně a dát nám znamení. Dej nám znamení, pokud seš tady. Úplně malinký výkyv, já se ho nechám v ruce, mě to přijde docela zajímavý. Ty vole, tady zas my jsme přišli do nějakého úplně hnusného toho, dobře jdeme k tobě, tam ať jsme pohromadě. Matez? Hele, kam jsi přesně vyšel z té hlavní místnosti? Už je slyším. Jo, čau, pojď, pojď. Kde to bylo? Tady se zavřely dveře, nebo vypli světlo. Tady v téhle místnosti se vyplo světlo samo. Ukaž, ukaž, ukaž. Nebo něco spadlo, bylo tady prostě takový bouchnutí. Je tady někdo v téhle místě? Protože jsou tu pojistky, šéfové. Můžeš nám dát znamení, že tu seš? Seš muž nebo žena? A co se nejdřív podívá na kamery, tyjo? Jestli třeba neuvidíme někde něco, co by se otevřelo někde ty dveře. To vymyslet. Je tam větší tma, než jsme čekali. Jedeme do hojslu. No přátelé, občas se prostě nezadaří a jak vidíte, tak i... kde to jsme? Tady Sunny Meadows. Sunny... Meadows. Meadows. Naschle, odjíždíme, mějte se. Pokud jste milovníci her stejně jako my, tak se nezapomeňte podívat na stránky Herního světa, který nám dal slevu na PlayStation 5, díky čemuž můžeme pokračovat v natáčení dalších zajímavých her i na PS5. Je to kamenný obchod, není to vlastně řetězec, takže mají nejnižší ceny a zatím si budu stát. Není to jenom v hrách, mají i příslušenství všech možných konzolí. Určitě se na jejich stránky podívejte, protože to stojí za to. A my jim děkujeme za to, že s nima můžeme spolupracovat a přinést vám tak další hry a další věci. Takže určitě se jim tam aspoň mrkněte na chvíli a my jdeme zpátky do videa. Hele, odpovídá všem a je to James Taylor. Úplně nevíme historii tohoto místa, ale určitě zjistíme. Tady mi padá teplota pomalu dolů v téhle místnosti. Hele, jde mi to dolů. Z 20 na 15. Jo, tamhle padlo, bude to tady. A jo, to si házel ty, pokud ano. Dej mi znamení, nebo odpověz mi. MF-ko na 4. MF-ko. Jsme na po 10 jdeme, jo? Už jdeme po 10 stupňů, vydržte chvíli. James, pojď nakresli nám nějaké umění. Už jsme ze 20 stupních skoro na 5. Orb. Je tam orb? Máme fialový a tyhle věci. Jo, to už máme. Jo. Ok, tak jdem na to. Tak tam hodíme i ten dot, je prostě dole zakempenej. Teď je ale pára od huby, to se mi nelíbí, jak je to možné. Počkej, jsme pod 5 stupněma. A ani nemaluje. MF-ko taky ne. Co komunikace? Zkuste mluvit. Dej nám znamení, promluv na nás. Máte to fialový? Tady? Jimmy? Zasněte. Dej nám znamení. Jamesy Taylore, dej nám znamení, pokud si tady. Promluv do ty krabičky, co tady mluvíte. Nic nevidím, vy svítíte. Není tady nikde žádný dotek. Chceš s náma mluvit? Je to Jimmy, že? Je to James? Skoro na nule, ještě chvíli, tyjo. James, mluv. James Taylor. Jseš tady? Dveře? To se rozsvítil ty? Ne. Já okay. Jsem nahoře a pustil jsem větra. Hele, on je tady, tady se jakoby u nás rozsvítilo světlo samo, no. Jsi muž? Jsi muž, Jamesy? Jsi žena? Mluv, sakra! Řekni nám něco, on nic nedělá ten duch. Já už jsem úplně v koncích, mluv, kurva. Nemaluje, teplota je nad nulou, jako podívejte se někdo na ten teploměr ještě pak. Tak bych, že Spirit Box nefunguje. Nebo on s ním. Dobrý, já zasnul, jo, don't worry, já koukám, jestli tady neuvidím Jamesa někde, ale. Jakože ten panák? Jo, tady někde přileze. Hele, jo, otisek, Jamesy. Na světle, jak zas, jako rozsvítil. Máme otisek. Řekni něco! Teď jsem ho slyšel, mám pocit chvilku. James ne... Něco s něčím hodil, James. Ale musíme někde... EMF-ko, docky, anebo teplotu musíme zkoumat teďka. Tak ta teplota je skoro na nule, tu držte no, furt někdo. Slyšel jsem, jak něčím zas háže. Ale nevidím ho v TT prostě, James ne. Počkej. Hele, možná bych zkusil... EMF-ko. Co měří? Slabý, 4. 4, 3. James ne, s čím tady házíš? James Taylor. Oh. James je nasranej! Jameson! Dobrý, dobrý.
Dobrý, už netočí. Neutočí. Je to o bake. Byla tam pětka? Jo, potřebujeme snížit na 25 ještě a musíme být svědkem jeho zjevení, no, tak pojďme na to, máme to dost, ty nad sám zjeví. Takhle se loví duchové, na profi úrovni. O nikdo nejde? Pojďte všichni, ať jsme svědky toho prasáka. Já ho slyším. Kámo, on se vás zamkl, my nemůžeme dovnitř. Ne po mně! Ne? Žijete? Kámo, já málem zas pošel, tyvo, on mi otevřel dveře a zmizel přímo přede mnou. A neviděl jsem ho. Takže se kurně, škoda. Byl tady Obake. Jsme se právě sebrali, že půjdeme za vama. Byl tu Obama. Obama, byl zamčeno. Obama. Za vama Obama. Bacha, naříká, zavřem, on bude útočit. Pojďte se tady schovat se mnou do ptera. Teda za gauč. On jde, hoši. A my nevíme, jestli útočí. Mates? Jo? Obama to zase nezvlád. Jdem tam naposledy, ještě nemáme sanitu dole úplně. Asi budeme muset dolů, aby jsme zažili zjevení, ne? Jde tam někdo se mnou? Tak co mi zbývá? Kam zas jdete? Poté sem všichni. On útočí Obama. Obama, vidím ho! Zmizel. Hoši, viděl jsem Obamu, šel přímo proti mě, ale zmizel, když jsem na něj nasvítil světlem. Tak dobrý. Přestaň chodit do boku. Obama jde. My furt nemáme splněno ani jedno. Teď já mám 25% dolů. Do hajzlu. Ne. Obama útočí. On hrozně to, Taylor, dělá pazvuky. Žijete? Jo. Hydro? Hele, přítomnost ducha za nám asi úplně nepovede, no. Protože jsme ho viděli tak všichni už párkrát. Když jsem ho teď viděl, teď jsem regulárně. Já ho taky viděl. Tak to odjíždíme, odchod? Hele, kdo jsem šípnul ten obrázek, hoši? Kdo to šípnul? Nevím. Tady to. Já jsem si ho vzal. To je trofej. Obrázek. Aha, jasný. Jedeme za Varenovými, tady to bude potřeba pomoc. Ale on není, on jako je neškodný, on vždycky tak jako začne útočit a pak tak jako v chillu odejde. On je jenom zbytečně hlučnej. On si podle mě si, jo no, on vždycky začne Tak jedem? Jo, jedem. Odchod na dál. My přežili. Teď to bude úplně co jiný. To se není možný, ty vole. Co to bylo to benší? Tento útulný dům se proměnil v něco víc než jen domov pro živé. Buďte opatrní na to, co říkáte. Duchové poslouchej. Je to Patricie Emmet, jo? Vezmu si ještě teploměr teda. Ať najdeme co nejrychlejší místnost. A bloček třeba ještě vezmu, kdybych chtěl si psát. Jdeme najít místnost, ve které je duch. Tento byt je obýván cizími silami, temnými. Tady je větší teplo v téhle místnosti, asi kvůli pračce. A našel jsem kost tam je, jo? Tady v tom pokoji na zemi. Kde? Tady je kost. Počkej, neberte ji. Takže to bylo tady ten pokoj, asi nejspíš. Tady se zaplo rádio. Ale teplota je tu docela v pohodě. Deníž ta teplota. MF-ko mi nereaguje. Ahoj Patricie, přišel jsem si s tebou tady pohovořit. Jsi tady někde? V tomto domě? Hele, jsem po 10 stupňama a tady to a jde to furt dolů tady. To bude tady ten pokoj, hoši, já tady položím tohle. Jak to zahodím? Hoši, nechte mě tady samotnýho v té místnosti. Dobře, ahoj. Hoši? Ano? Vy jste mi otevřeli dveře tady úplně tuf. Ne? Počkej, EMFko. Tak. EMFko jede. Na kolikátce. Je to podle mě tahle místnost, si myslím. Jde nám i pára od huby. Teplota je pod 10. Hej, teď někdo rozsvítil tady na chodbě, co? O, skáče, EMFko. Kolik? Na kolikátce. Nevím, tak 2, vemte si to někdo do ruky.
Mám to v ruce. Můžeš mi něco říct? Hele, jsi tady? Pod 5 stupněma, už ještě bych tu chvíli vydržel. A já MF-ko na trojce. Pod 5 stupněma? Jo, už jdu k nule teď, pomalu. A já MF-ko nereaguje pořádně. Jsi tady? Pa! Dej klasitu, dej klasitu. Je tady, Patricie, buď na hodná. Zdraví, na zdraví. Jsme s tebou, Patricie. Dokázala bys nám to tady ochladit třeba na nulu, pod nulu? Joši, rozmístěte ty kamery po takhle chytře, do rohu, ať máme celý... Patricie, vidíš to, co mám v ruce, pojď mi to dát níž tu teplotu. Dej to na ten počítač, třeba. Hele, hele, duknule, duknule, vydržme tu. Vydržme tu ještě chvíli. Počkej, schodila tu? MF-ko, štyrka, štyrka. Okay. Schodila kamera. Já jdu k nule teplotou, vydržme. Čtyrka, čtyrka. Pojď ještě trošičku, už chybí jen kousíček a jsme na nule. Teploměr, pojď s ním dolů. Já bych potřeba, aby šla dolů, je to úplně malinkou špet. Tady telefon zvoní, Patricie. Paťuško. Patricie, někdo tě volá. No, nejsem trojka, pod nulou. Čtyrka. Hele, bliká tam. Zablikalo tam teda. Si to orb ani nevšimne člověk. Jo, je tam orb. Nesu ještě ten docíček. Ale potřebujeme si tá zasnout. Ať máme šanci ji vidět. Ale je tu orbík. Jo, jo. No. To jsi byl ten hydro? No svít na tím fialovým, teď si není otisek na tom, no. Nevypadá to. Zvypněte baterky. A co ten teploměr? Kaž? Teploměr je furt jakoby těsně nad nulou, no. Otisk nebyl. V okna ještě dveře může být otisk. A na vypínačích může být jenom takovej čukanec. Nope, to je čistý. Takže máme jenom orb zatím, tyjo. Ani nekreslí, viď? MF-ko byla jenom na čtyřce, takže tam není ani ta pětka. Pak teplota pod bodem mrazu taky nebyla. Dej nám nějaké znamení, seš tady, v tomto pokoji. Spirit box taky tady, nic. Počkej, já mám pocit, že jsem ji teď viděl. Ne. Já si říkám, jestli nechodí tady po téhle místnosti. Jo, jo, máme jí. Dobrý, to netočí, to my máme jí na tom. Jo, máme vyfotit ještě potřebně dnu. Nezavírej ty dveře, ty stará lemro. Patricie, seš tady s námi? Dej nám znamení. Ona vypla pojistě. Já jdu do sklepa teda, nahodit. Tady je fotoaparát. Ano, já jeden mám a snažím se vyfotit, to bestie. Já budu taky fotit. Tak jo. Takže jediný, co nevíme, tak je furt Spirit Box, ale odpovídá všem, takže by to podle mě... Spirit si myslím, že není. Hele, kreslí! Jo, kreslí! Jo. Ty jsi šikovná! Nakreslila to! Kreslí to! Takže to táje. Tak počkej, ještě než pojedem, já se tam stavím. Kdybych náhodou umřel, tak všechny své věci přepisuju své kočce. Dobře, počítáme s tím. Pojďme vrátit všechny věci. Proč jo, my ho máme vyfotit toho ducha, chce někdo ještě fotě. Do prdele. David umřel. David to má za sebou. Podle mě uklous na schodech, byla to nehoda. Souhlasím. Krása, pojďte na to. Určitě duchovi během útuka, aniž by někdo zemřel, no. To už se nepovedlo. To se nepovedlo a fotku jsem taky nedostal, protože ten duch se mi prostě nechce spawnout. Takže jedem pryč. Prostě David nespat na těch schodech. Jo, no, teď tam jsou dva duchové, ty vole. Jo, jo. Ahoj, Dave. Yes. První uhádnutí ducha. To je potřeba podotknout. Tak a jsme na konci videa, přátelé. Já doufám, že se vám tohle trochu lehce strašidelný video líbilo. Pokud byste chtěli nějaký podobný hororovky nebo úplně jiný hororovky, tak se nebojte nám poslat do komentářů vaše návrhy a nápady, co bychom měli zahrát, ať už je to multiplayer, single player, je to jedno, zahrajeme si to. A
Nezapomeňte nám dát odběr na tenhle kanál a taky nás sledovat na našem Instagramu, kde jsou prostě, je tam plno novinek, takže se tam běžte podívat. Každopádně mějte se fanfárově a tenhle kanál teď už zase trošku oživne, takže můžete být aktivní tady. Zatím čau, mějte se.